A Ten koukali vole. jste na toho Kim Jong-una teda? Na King Chonguna jsem Kim koukal. Jong-un je Jo. úplně klasik, no. Tak už jsme Otázka, jestli to byl on, že jo? už jsme v North Korea, best Korea. To je další konspirační teorie, že jo? Severní Korea. Tak to prý sundali sochu a obraz, ne? Je to tak, dostaneme se k tomu. Počkej, počkej, ještě, hele, zkontroluje si tam vůbec ta Severní Korea je, aby jsme neřešili něco jako bezvýznamného, co vůbec jako neexistuje. Počkej, počkej, Himawari počkej. 8. Himawari 8, já tam dám... Jo, co vypadá, že tam... 40, čo, čak, no, se to nenačítá. Jo, furt nějak blbě, no. No nic, ale jedeme k tématu, že jo. Ta konspirační teorie okolo Kima byla vlastně taková, že ho náš, vlastně zradilo zdraví, že jo. Náš drahý vůdce najednou, jak se všude objevuje, tak najednou přestal být. No počkej, u tebe to jako mu nevěřím, jako u Lavyho možná jo, protože ten má trochu šikmý oči, ale u tebe, že řekneš jako náš drahý vůdce. Tak je to samozřejmě náš drahý vůdce, protože je to maršál nebes, nebo co to vlastně je. No jako každopádně u něj jako probíhaly zprávy, že jo, od toho, že mu buď operovali srdce. On prostě, on jako, to jádro bylo v tom, že mu prostě zmizel. Jo. A najednou jako jak ty severokorejský, jako jejich podivný propagandistický kanál, jak každý den jako chrlili fotografie o tom, jak navštívil tady jako pěstírnu prosa a chov slepic a továrnu na mazání pantů od dveří. A kolik vypěstovali brambor ten rok? A podobný hovadiny. Tak najednou prostě jako přestal objevovat. A začal se řešit, jestli má významný jako... tam bylo, že totiž jako jeden z těch dní byl jako nějaký, což je snad jako nejvýznamnější jako den severokorejský slunce. Svátek, Den slunce, což jsou jako narozeniny Kim Il-sena, jeho dědečka, zakladatele tady týhle z té šílený... 15.4. Týhle z té šílený země. Kam on nepřišel, což se doposud nestalo, že by jako, ať už on, nebo předtím jeho otec Kim Jong-il, tak tam vždycky dorazili a teď tam nebyl. A spekulovalo se právě o tom, jestli ho náhodou nezradilo srdce, protože ten člověk je poměrně jako objezdný. Je takový tlustý. Je tlustý, no. Řekněme to bez obalu, je tlustý. Je takový tlustý, hulí jak fabrika, jako očividně jako ke zdravému životu má hodně daleko. A nebo jestli náhodou prostě už nemá z hlavy květák, no. Kvůli buď koroně nebo čemukoliv jinému. Jsem si hádej sousedí, nebo máme, co ty máme tady za okny nějaký vyhrocený fight. Prej ti do prdele. Někdo říkal ti do prdele. Ale tak to byli nás severokorejci, kteří slyšeli, že tady pomlouváme. Ne, my tady máme jenom ambasádu z Ruska a Číny, ty bro. Kousek od nás. No. Číňani jsou blízko. No. Číňani jsou blízko. No každopádně se jako spekulovalo o tom, co se jako mu stalo, když se přestal jako objevovat a pak se chvíli spekulovalo taky o tom, protože on se po nějaký době taky objevil na scéně zpátky. No, tam bylo, zda tam, to není jeho dvojník. Ono tam totiž bylo jako nejdřív to, že tam prostě kolovali jako různý jako buchvíkem vypuštěný zprávy o tom, jako, že zemřel a že to někde jako potvrdil, že je mrtvý. No. Tady mi můžeš taky nalejt. Když tady jenom jako nalejváme víno, tak to jsem se neodmlčil, protože bych byl umlčen. Člověk byl umlčen, ale... No a pak se objevil najednou prostě jako po asi 21 dnech, což bylo zároveň za celou dobu, co je v čele země, tak to bylo nejdelší období, kdy nebyl na veřejnosti, tak se objevil, že byl v továrně na výrobu hnojiva. Vyšly nějaký fotky a lidi začali řešit, že to je jeho dvojník, protože, a to jsou různý srovnání, že ten člověk vypadá jinak. Je to taky takový jako podivný šikmovokej tlusťoch, ale má třeba jako jinak tvarovaný uši, jiný zuby, jiný jako vůbec jako proporce v tom obličeji, trošku, když se to jako srovná na fotkách hned vedle sebe. Na tuhle zkus ještě, no. Ono totiž podle mě ty Korejci spolíhají na to, že západní svět nepozná vidí od sebe Aziaty. Přesně tak, jo. Nerozumím. A to je hrozně zajímavý, to podle mě tady jako Levin může jako potvrdit, že prostě jako, jak tady jako západní svět nepoznává Aziaty, že ty Aziati, že prostě jako když potká, nevím, Číňan Korejce, tak jako pozná, jo, že počkej, je to Číňan. Jo, počkej, tohle není Levin, co si to... myslíš, ty vole? To je Kim Jong Klav. Tady to jsem viděl prostě ve večerce to, na Hradčanský. Kim Jong Klav, severokorejský špion. Studoval v Čechách, ty jo. To je severokorejský princ, jo.
Tak jim čemu on to, že studoval ve Švýcarsku. Nejlepší, že jak nějakýho jako spolužáci říkají, že to byl prostě jenom tlustej podivín, který neustále jenom prostě mluvil o basketbalu a sledoval porno, že nic jiného prostě nedělal. Nekoukali jste teď rozebírali v těch článkách, co on jako za den sní a vypije. Neviděli jste to? Ty vole, on vypije asi 2 lahve šampaňského si za $1,000 prostě každý den. To bude jako náš čumrik, ty vole. Ale jako jede dobrý bomby, jako dává si úplně wagyu steaky ze Japonska a prostě úplně neskutečný. Takže jako... může dát wagyu steaky sám ze sebe, když se na něj podívá. Je pravda. Akorát on nežere trávu, ale... A někdo mi posílal, že oni snad tam všichni jedou na tom, na metamfetamin. Na piku tam jedou a že tam jako v těch lepších restauracích, když to normálně jako dostáváš místo desertu, jako aby ti aby rychleji strávil. Ty pičo. Tak to je něco jak Hitler. Plus je tam prý jako... že tam není jako nějak jako regulovaná marihuana, když tam jako jedeš prostě normálně jako vesnicama, tak jsou tam fakt prostě pole normálně jako s hulením, že jo? To je hustý. Wow. Tam je regulovaný něco jiného. Tam je regulovaný život, což bylo taky jako zajímavý přístup jako k tomu, že severokorejská statistika nakažených koronavirem byla vždycky buď jako 1 nebo 0. protože tlustý pán rozkázal, že kdokoliv se nakazí, tak bude popraven. Tak ono to bylo takový, jako že jako tady dochází jako k propojení těch konspiračních teorií, které jako dneska probíráme, a to je to, že vlastně zmizel na základě toho, že chytnul právě ten koronavirus, že jo. A ty říkáš správně, jako že na základě těch jako statistik, které byly v té severní Koreji, které tam vycházely, tak oni říkali, jako že tam koronavirus prostě není, protože je to jako uzavřená země. Ale vlastně neřeší to, že ta země má hrozně, jak se řekne, smuggler v Čechách. Jako pašerák. Že má hrozně pašeráků mezi čínskou a severokorejskou jako hranicí, že jo. A že oni tam jako ten styk s tou s dalšíma zeměma, byť jako Čínou teda, ale jako probíhá tam. Je takový hrozně vtipný, no. Jako dlouho nebyl viděn, pak byl viděn dvojník a teď teda... Zase není viděn, což už tady jako říkal Lavin, s tím, že dokonce jako na nějakém tam jako jejich náměstí, že prý jako zmizely nějaké jako sochy a portréty a že naposledy se to stalo, když tam jako přibudovávali sochu toho otce po tom, co zemřel, takže to jako zase... A tam dělali místo na druhou. Ne? Takže tam jako jsou znova tady jako... spekulace o tom, jestli žije. A ono, já jsem se právě teďka měl jako příležitost studovat a to studium jsem samozřejmě zakončil díváním se na The Interview, geniální film o tady právě Kimovi, ale probíhala tam taky diskuze o tom, že on, když třeba ten týpek jede někam do zahraničí, tak oni ani nechtějí, aby se jim vysral do záchodu ostatní, jako cizí mocnosti. Aby neměli jeho DNA. Aby neměli za prvý jeho DNA, aby ho nemohli jako určovat. Do pytlíku mu to dá, vezou ne, si domů. Vezou si na mé suchý záchod s ním. Tak to je jako taková jako zajímavost, kterou mi přijde, jako že možná nikdo jako netuší. A druhá věc je, že jako kdyby náhodou tenhle ten člověk zemřel, tak jako kdo po něm jako bude vládnout, protože on svýho bratra nechal jako zabít, že jo, a jediný, kdo po něm jako po té krevní linii zbývá, je jeho sestra, která právě, kterou možná jako ta vláda severokorejská nepřijme, nebo nechtěla by přijmout, protože je žena, tudíž by ona musela jako přikročit k tomu, že tak jako Kim, tak vyvraždí jako půlku tý svý, tý jako vládní garnitur, co má dělat, že jo? Nezapomínejme furt, tady ještě Tomio Okamura. Severokorejský princ, vole. Severokorejský princ, no. A to je navíc špion, protože ještě navíc v parlamentu, takže má přístup k utajovaným informacím. Severokorej je dost jako bizarní, já jsem teďka koukal na nějaký dokument, který natočil nějaký Rusák mladý, který se nechal v Severní Koreji najmout jako právník, je z Ruska, ale byl přes nějakou organizaci, ho tam najal jako právníka, byl tam asi 3 měsíce a celou dobu tam natáčel skrytě na nějaký GoPročko. Ty vole, jako fakt doporučuji se na to podívat, teda pokud jako rozumíte anglicky, je to na YouTube, má to asi 2 nebo 3 díly. A je to jako, je to zajímavý, no. Tak ono, jakoby těch pamfletů nebo takových jako dokumentů prostě na YouTube moc není. On právě vystupuje podobně jako Babiš, nebo já nevím, Trump, nebo někdo, nebo Putin spíš, jakože máte tady jako jenom nějaký jako vládní to, co ten člověk jako dělá, nějaký informace, ale nic jiného jako tam prostě není z veřejnosti, žádný dokumenty, žádný jako články, nic jako co by řekl na veřejnosti, co by dávalo jako zlavy. Nejlepší záležitost, můžu všem doporučit, jsou stránky kldr.info.
Cože? Mám to najít? Máš to najít. A to znamená nějaký český magoři, který tady vlastně jsou fanoušci Severní Koreje, tak mají stránky Spolek přátel Severní Koreje Back to Sun. A tam je naprosto geniální rubrika, která se jmenuje Anekdoty ze života Kim Jong Ila. A to je prostě jako nejlepší užití prostě slova anekdota. Takže když to tam tady rozklikneš nejnovější anekdotu, tak já ji tady s dovolením přečtu, ať si můžeme si tady jako pobavit severokorejským humorem a to jako to nestihne. Tady je milé videa z L, měký L. Takhle. Anekdoty ze života Kim Jong Ila, úcta vzdaná pracovníkům. 20. května 2009 soudruh Kim Jong Il navštívil tehdejší důl mládeže Tehung. Funkcionář uvedl, že důl dokončil výrobní linku magnezitového slitku v souladě s aktuálními podmínkami v krajině. Se šťastným úsměvem generál ocenil jejich úspěchy a uvedl, že jde o správný korejský způsob výroby a čučchejský, to čučché je jejich varianta na komunismus, orientovaný průmysl. Pokračoval. Důl styčil orientaci na čučche při výrobě ohňuzdorných materiálů a to je možné nazvat revolucí. Je to velký úspěch, který přinesl epochální zvrat v rozvoji našeho průmyslu. Je rovněž významný jako úspěch v jaderných testech. Velký vůdce, soudruh Kim Il-sen, by byl velmi potěšen, kdyby to viděl. Generál mlčel, jako by toužil po velkém vůdci, který by se tak velmi zasadil o domácí výrobu ohňuzdorných materiálů. Po několika minutách pokračoval. Pracovníci oslavili revoluční ideologii velkého vůdce. Myšlenku čučche, ne slovami, ale tvrdým bojem. Prokázali svoji sílu, je to skutečně chválihodné. Aby jsme řekli, jo, ty to překládáš ze slovenštiny. Já to překládám ze slovenštiny teda. Chválíc návrháře, techniky a pracovníky, kteří se podíleli na výrobě ohňuzdorných materiálů jako hrdiny, pověděl, že důl mládeže Tehung by se měl přejmenovat na důl hrdinské mládeže Tehung. Podívajíc se na tabuli, která znázorňovala výrobní procesy, přiblížil se k ní a zatím nic nepovědal. Všechny oči se upřely směrem k tabuli. Před tabulí generál zopakoval, že pracovníci předvedli skvělý výkon a řekl, když pracovníci tu nejsou se mnou, vzdám úctu jako projev obdivu k nim tabuli, která znázorňuje výrobní linky vašeho vlasteneckého typu. Potom se poklonil k tabuli a funkcionáři zatleskali. Konec anekdoty. A takovejhle je tam třeba 500. jenom pro ty, co jste nás poslouchali a zaposlouchali jste se do krásného přednesu anekdoty ze života Kim Jong Ila, tak... Honzo, nevrátili jste se v čase, je fakt rok 2020. A Honzo, jestli náhodou někdy napíšu knížku, což se dost možná stane, budeš mi dělat audio stopu. Rozhodně. Každopádně nevím, co tady jako přátelé Back to Sun Czech Korean Friendship Association jako měli na mysli, ale... anekdotu. Anekdotu, jako humor. Ale já jsem se díval pak to, co mě dělá... Čekám, dej tam vesmírný výzkum. Tyhle, to je... Tak to musíme. Tady je přímý kontakt na ještírky. Tak to musíme, ale. Ne. Jo, Ešter Bendy. Jo, než se to teda načte, tak jsem chtěl vlastně říct, že jako jeho Korejci mají docela dobrý... Ta stránka se strašně pomalu vždycky načítá, protože podle mě to tam musí jako jít nejdřív do nějaký server vlastně všech ve BIS a podobně. Pozor. No, když si rozkliknete kolonku vesmírný výzkum, tak tam je poloha satelitu a nějaký podivný odkaz, takže... Počkej, satelit? No počkej, teď se podíváme na severokorejský, Himaváry dokonce, jako možná to je celý velký podvod. Tak tady mají, dej tam komentář nahoru. KCNA. Dej tam poloha satelitu. Ty vole. To je nějaký, ale to je pevný odkaz, to je nějaký, jo. Ty vole, nekecej. No počkej, cože? Oni fakt mají satelit, jo. A ještě mají... Těžko, zatím to tak nevypadá. Ale to je anglicky, co děláte? No jo, tak to je nějaká asi stránka na trackování satelitů, ne? Ty si to načítá, jenom pro ty, co nás poslouchá. Tak zatím nemůžeme potvrdit, že by ten satelit měli. Každopádně jako jeho Korejci říkají, což je jako by ta země, jako když si představíš to, že by měli mít nějakou intelligence na to, jestli Kim je v pohodě nebo ne, protože prostě je to sousedící stát, jo. Tak říkají, že je nejspíš v pohodě a Trump se vyjádřil v tom smyslu, jako že doufá, že má jako představu, co s tím vlastně Kimem je a že mu přeje pevný zdraví.
Podívejte, je tam. A... Satelit tam je? A satelit tam je, ty varo. Severokorejský satelit KMS-3-2 je zrovna nad Japonskem. Ty vole, hezky. Okay. Ale nevím, nebyl jsem, neznám ale ryb, nemůžu ověřit. Budu jim muset věřit, no.